Takhle. Hej, půlku papričky už snědl a dojde na druhou půlku, ukaž se. Čili paprička v akci. A ještě ten kousek. Žvíkej! Žvíkej, sdělej to, zežereš! Napij se! Nepij! Nebudu pít. Ještě kousek? Už není, už jsme to zbytek zežrali. A už ona fakt neslaví, ale... Ukaž letí jůz. Takhle ještě nenečka. Vypni to, píčo.